Zdravím, tak tady máme další challenge, Forest Creatures. Tady si nejsem úplně jistý, jak moc dobře to půjde. Já to rozhodně zkusím Alosinosaurem, zkusím to Predatorem, zkusím to Uta Sinoraptorem a pak tam dám samozřejmě Spinota Suchuse. Takže takhle legendy, i s unikama to bylo poměrně těžký, ty dva předchozí. A je to blbý, že to jsou prostě tři dinosaury na docela vysokých levelech. Myslím 22, 23, což je prostě blbý. Začnu Predatorem. Takže pro něj T-Rex, 22, takže snažím se, vybíral jsem se pro něho, protože dokáže snížit útok, takže doufám, že právě přežije T-Rexe. Uvidím. Dobrý. Takže tohle kolo jsem vyhrál. Škoda, že jsem ten kritikál dal chvilku dřív. Za 3 litry. Editátor. Tyjo. Já risknu, já si hodím power up a já doufám, že on si hodí taky. Tak nehodí. Takže to nedělejte. Je to blbost. Tak mohl mít damage už trošku, mohl být už trošku nadupaný a má 23. Takže dáme Spinota Suchuse, protože ten by to mohl vydržet tu ránu a zároveň má dost velký damage, takže zkusím to dát nejdřív critical. Využiju toho, že prostě vysoký level. A aha, až teď si hodil ready to crash. Ach, tyjo. No tak dám krvácení a doufám, že já to neumřu a on ano. Jo, dobrý, já jsem neumřel, umírá. Tak fajn, je to dobrá volba takhle to udělat, protože díky tomu já můžu dát swap a krvácení. A bude tam Gorgosaurus, tak. Takže swap se swapem. Až tam krvácení, frajere. No, já tady mám Alosa, který by byl rychlejší, který umře samozřejmě. To nepředpokládám, že by to velko vydržel, ale přeci mám tam dalšího dinosaura, takže to už bych měl vyhrát na pohodu. Silnější útok, mohl by to být kritikál, když ne, i tak bych to měl už vyhrát kritikál dokonce. Kdybych nedal kritikál, tak by mu bylo strašně malinkato. Já bych umřel a pak tam mám právě třetího dinosaura, který už by ho dorazil. Takže myslím, že ta taktika těch rychlejch není špatná. Ještě kdo by se dal, když si nemáte Predatora, tak dát určitě třeba Raptora obyčejného, anebo právě že Veroraptora jako takovýho. Potřebujete něco, co prostě T-Rexovi sníží ten prvotní damage. Prostě nějaký. Takže Blue, jako já nevím, jak Raptoři mají ty, ale ne všichni totiž mají snižování. Ale jako asi šel by i Bluey, problém je u Bluey, že on nemá zase takový damage. Že Raptor i Predator i Pyroraptor mají daleko větší damage než právě Bluey. Tak jo, tak já díky za sledovanost, ještě co tak zhruba padá, aby to byl právě T-Rexovkové, Allosaurus, no to mám už miliardu. To je dobrý, to jsem rád. Tyrannosaurus, no to jde. Je opět, a teď co bude ta největší darda? Jo, Tyrannosaurus Rex, tak fajn. Tak se mějte, čaute.